Posloucháte podcast pro soudobé dějiny. Milé posluchačky, milí posluchači, vítejte u další epizody podcastu pro soudobé dějiny. Dnes se budeme bavit o věcech, o předmětech, které nás obklopují, o jejich příbězích a o tom, jak můžou vyprávět dějiny. Proč má smysl dívat se na historii nejen skrze texty a události, ale také skrze hmotný svět kolem nás a co nám věci říkají o společnosti, o politice nebo třeba o našich každodenních životech? Na to už se budu ptát mých hostek, ředitelky Ústavu pro soudobé dějiny Akademie věd České republiky Adély Gjuričové a Jitky Gelnarové, kurátorky z oddělení novodobých českých dějin Národního muzea. Dobrý den oběma dámám. Dobrý den. Dobrý den. Tak náš podcast přibližuje odborná témata, proto už úvody tradičně věnujeme vysvětlování pojmů, které budou v podcastu zaznívat. Dnes bude často skloňovaný pojem materialita. Můžete, Adélo, vysvětlit, o co jde? Já budu tu materialitu definovat skrze jeden projekt, který právě začíná u nás v Ústavu pro soudobé dějiny. My jí myslíme vlastně veškeré hmotné předpoklady, hmotné aspekty naší existence, tedy s výjimkou toho živého těla. To znamená, jde nám o ty věci, které nás obklopují, jde nám o různé materiály, které potřebujeme pro výrobu těch věcí nebo pro svoji spotřebu a jde nám samozřejmě právě o různé jejich nedostatky, nerovnou distribuci, o konflikty, které to plodí a tak dál. Ten projekt jsme nazvali Moc předmětů, materialita mezi minulostí a budoucností. A právě tou mocí předmětům, nemyslíme, že jich je moc, i když ono jich je moc, tak vlastně jako chceme říct, že opravdu ty hmotné věci mají nějaký potenciál strukturovat, hierarchizovat, vlastně nás hrozně silně ovlivňovat, vytvářet náš vztah k nim, ten vztah se pak historicky vyvíjí a tohle všechno nás zajímá. Je to teda i nějaká reakce na to, že právě historická věda teď docela dlouho ulpívala u diskurzů, u paměti, u toho, jak se věci vyprávějí, jak se jazykově postihují. Celý ten diskurzivní obrat pak vyvolal i v historické vědě a v sociálních vědách obecně obrat materiální. Adéla už částečně odpověděla na moji druhou otázku. Jitko, proč má za vás smysl se dívat na dějiny právě skrze věci a nejen skrze diskurzy, texty nebo velké události? Jeden z těch důvodů je to, že předměty mohou, ty věci, hmotné předměty mohou zastupovat i subjekty nebo různé činnosti, procesy, které nejsou zaznamenány vlastně v těch psaných dokladech, které třeba nejsou uloženy v archivu nebo které nejsou publikovány. To znamená, ty předměty můžou zastupovat i hlasy, které jsou neprivilegované, které se vlastně nepropsaly do těch psaných materiálů, se kterými zpravidla pracují historici a historičky při vytváření vlastně toho historického narrativu. Posluchači si asi nejčastěji spojí s výzkumem nějakých předmětů archeologii. Jak se ale liší výzkum materiality v historii, muzeologii a podobných oborech, Adélo? No právě, některým oborům je to vlastní. Archeologové vám řeknou, že nic kromě těch hmotných předmětů velmi starých a vlastně za komplikovaných okolností nalézaných nemají. My máme jakoby ty texty a právě proto je potřeba, abychom si připomínali všechny ty kulturní, sociální, genderové, třídní obsahy v jejich přítomnosti, v jejich výkladu, v jejich vystavování obsažené. Tohle je pro nás veliká výzva, ale zároveň je potřeba si říct, že samozřejmě já bych měla tendenci přemýšlet teď o, Blízkém východu jako tom ropném regionu a všech těch důsledcích současných i minulých, ale celá ta otázka je samozřejmě se týká i starších dějin. To, že i ve středověku byl nějaký luxus, nějaká kvalita života a nějak nerovné rozvržení předmětů. Množství předmětů se netýká až industriální a postindustriální doby, ale opravdu prochází dějinami lidstva jako takového. Spolupracují ty obory nějak se sebou navzájem? Využíváte třeba i práci přírodních věd, ať už je to chemie a podobně? My právě v tom projektu, o kterém jsem mluvila a který spadá do vlastně schématu podpory Akademie věd nazvaném Strategie AV21, my jsme tam dokonce vyzváni k tomu, aby tohle byly nějaké otázky, které lze řešit jenom za pomocí spolupráce více oborů. A tam skutečně vznikají strašně zajímavé kombinace, kdy anorganičtí
čeští chemici a chemičky pomáhají konzistorii vlastně jako říct něco o původu nějakých pigmentů, opravdu těch chemických složek uměleckých děl. Zrovna tak my se potřebujeme právě ptát starších historiků, potřebujeme se ptát sociologů, potřebujeme se ptát a socioložek, potřebujeme se ptát dalších oborů. A ten vztah k současnosti, k tomu, co nám to vlastně říká důležitého o našem dnešním světě, je samozřejmě v tom ekologickém dojezdu toho všeho, o čem tu mluvíme. Každý ten předmět a jeho výroba má samozřejmě nějakou surovinu na začátku, jak jsem o tom mluvila, pak má nějaké ty obsahy toho, kdo je vyráběl, pro koho, kdo je využívá, co to znamená, ale pak je taky nějaká jako likvidace, nějaké dožití a to dneska samozřejmě, že v celé nehmotné digitální době velmi bolestně prožíváme, protože víme, jak naprosto nepřijatelně se vlastně získávají právě suroviny třeba pro ty malinké naše krásné smartfony. My se té udržitelnosti budeme ještě věnovat později. Každopádně Adéla zmínila už digitální dobu. Jitko, vy jste kurátorka Národního muzea. Muzeum dá se říct takovým chrámem materiality, takovým domovem věcí. Jak se právě role muzea mění v té dnešní digitální době? Ano, přesně tak, jak říkáte, muzeum vlastně vždycky bylo postavené na věcech. Muzeum původně, ještě vlastně takový ti předchůdci muzea, to byly ty kabinety kuriozit, potom to byla vlastně v 19. století taková už ta vědecká muzea, systematické vlastně zkoumání nebo prezentace materiality. Současná doba se digitalizuje, vlastně je čím dál více nehmotná. Muzea se snaží nebo učí se nějakým způsobem vlastně na toto reagovat. Řeší vlastně napětí mezi tím, co uchovávají a tím, co lidé skutečně prožívají. My se nacházíme na nějaké křižovatce, nacházíme se v nějakém jako období, kdy ta muzea hledají vlastně tu cestu k té nové proměňující se realitě. Já tu tenzi můžu ukázat třeba na příkladu toho, co vlastně jakým způsobem třeba vymezuje roli muzea ICOM. ICOM, Mezinárodní rada muzeí, vlastně muzeum považuje, nebo je to nějaká instituce, která se zabývá hmotným i nehmotným dědictvím, která ho uchovává, která ho nějakým způsobem interpretuje, která ho prezentuje veřejnosti. Je tam tedy to hmotné i nehmotné. Zároveň ale muzejní zákon, ten vlastně současný muzejní zákon, který vymezuje ochranu sbírek muzejní povahy v České republice, tak ten mluví o sbírkovém předmětu jako o hmotném předmětu. Je to buď to nějaký lidský výtvor, nebo nějaká přírodnina a tomu hmotnému předmětu vlastně dává tu ochranu. Tu muzejní ochranu. To znamená, my jako muzejníci, muzejnice víme, že ten sbírkový předmět není jediným způsobem reprezentace té současné proměnlivé reality, ale zároveň narážíme na to, že vlastně ten muzejní zákon nějakým způsobem jako implikuje tu muzejní praxi. Že my ty věci, ty nehmotné, vlastně já myslím, že můžeme mluvit i o nehmotných věcech, že můžeme použít ten termín nehmotné věci. Já to používám ve smyslu, jakoby ten předmět, sbírkový předmět pro mě samotnou je to nějaká forma jakoby jedinečná reprezentace určitého jevu, která pro mě, teda podle zákona je hmotná, ale může to být třeba i nějaký zvuk, jo, nebo může to být nějaký kousek nějaké komunikace na sociálních sítích. S tím, že na rozdíl třeba od archivních materiálů, tady je důležité to, že je to nějaká reprezentace jedinečného jevu. Jo? Zatímco třeba archiv, ten se dívá na ty psané materiály a tak dále, jako na nějaké zdroje informací, tak tady je to nějaká reprezentace, je to nějaké zhmotnění toho jevu. Já do toho skočím, jestli můžu. Mně teda připadá, že opravdu jako současné muzejnictví stojí před obrovskou výzvou, protože je dost osvícené na to, aby vědělo, že musí začít sbírat nějakým úplně novým způsobem a zároveň zatím tu digitální technologii používá spíš ke znázorňování nějakých jako poznatků, které má. To znamená, že se něco vyjádří videomappingem nebo hologramem nebo něco, ale ono potřebuje vlastně začít sbírat ty procesy, které probíhají, já nevím, ve čtvrtích, nebo já jsem takhle mluvila s kurátorkou z Městského muzea v Antwerpách a ty vlastně měli hrozně jako hezký způsob, jakým opravdu sbírali tu etnickou proměnu městských čtvrtí. To si myslím, že jako předtím opravdu zatím ještě stojíme. Já vím, že ty vyprávíš, Jitko, hrozně zajímavé případy,
jako co všechno zkoušíte sbírat. A taky vím, že Protoček nemá ideální podporu v různých institucích, ale je to určitě ta výzva. Prostě se toho kolem nás děje tak strašně moc, že muzeum nemůže už sbírat jenom plakáty z předvolebních kampaní nebo stahovat webové stránky politických stran. Já si myslím, že to, o čem ty mluvíš, tak to se týká vlastně jak materiality, tak i vlastně té nehmotné reality, ta otázka výběru. Já vždycky se snažím, nebo doufám, že i ostatní, jakoby, že se snažíme vlastně sbírat jevy. Nezbírat předměty, ale sbírat jevy, které ty předměty můžou zastupovat. A to, co je zastupuje, může být materiální anebo nemateriální povahy. Souhlasím s tím, že je velmi důležité jakoby zachytit ty jevy, které jsou relevantní vlastně v té současné společnosti. Já jsem byla vlastně taky shodou okolností zase v Amsterdamu, teďka jsem viděla nedávno velmi zajímavou výstavu v Městském muzeu, která se týkala fenoménu bezdomovectví. A ta byla nesmírně zajímavá a velkou roli tam hrála materialita. Materialita jako taková a způsoby vlastně jejího vlastně třeba i nového uchopování. Jo? Nějaký jakoby obraz nějaké charitativní pracovnice z 19. století v kontaktu s nějakým novým předmětem, který se týká bezdomovectví a který zachycuje třeba realitu nějakého bezdomovce, bezdomovkyně. Třeba i vlastně prostřednictvím nějakého videa nebo něčeho podobného. To si myslím, že je důležité zachycovat, vlastně reprezentovat jevy prostřednictvím materiálních i nemateriálních dokladů. S tím, že ale vždycky je důležité potom vlastně si klást otázku, jaké jevy jsou ty jevy hodné reprezentování. A jakoby co dělám, když něco pro tu výstavu vyberu a nějak to vyložím. To je to dilema. Tak, no. V tomhle si myslím, že třeba muzea, právě městská muzea to mají o trošku snadnější. Samozřejmě nemají to jednoduché, ale mají to snadnější v tom, že mají jakoby jasněji vymezený ten záběr toho. Vlastně oni nějakým způsobem vlastně jakoby sbírají nebo dokumentují to město, i když to je taky složité, co je to město, ale takové vlastně Národní muzeum, které má nějakým způsobem dokumentovat vlastně tu společnost jako celek, to má v tomto ještě těžší. A které jako to naše navíc nějak ostře odděluje dějiny od jako přírodního dění a tak dále. To jsou všechno věci, které najednou jsou k debatě, jestli to by nějaký jako environmentální vlastně koncept tohle řešil. Mě to posouvá k dalšímu tématu, té materiality a to, jak vlastně se dají předměty číst, co všechno v sobě můžou nést. Myslím si, že to nejdůležitější je vnímat předměty jako mnohovýznamové. Skutečně číst je jako takzvaně polysemantické mnohovýznamové. Já uvedu příklad, že to je trudná věc, která mě velmi baví hledat takové ty nějaké skryté významy vlastně předmětů, které máme třeba u nás v Národním muzeu. Například taková spodnička. Máme jednu spodničku ve sbírce starších českých dějin, v depozitáři textilu visí na ramínku spodnička mezi těmi ostatními dalšími vlastně kusy oděvu. Tu bychom mohli jednoduše číst jako předmět každodennosti. Zároveň ale z karty jsem se dozvěděla, že ta spodnička byla absolventskou prací studentky nebo absolventky školy ženského výrobního spolku českého. Což tomu předmětu najednou dává úplně jiný význam, protože vlastně z té spodničky, ve které někdo někdy chodil, se tady stává jakási spodnička diplom. Spodnička, která vlastně osvědčuje vzdělání téhleté ženy. Pravděpodobně ten předmět nikdy nesloužil k tomu svému jakoby běžnému účelu. My ho můžeme číst jako nějaký symbol vlastně úsilí nebo boje za ekonomickou nezávislost, jako nějaký výsledek ženského působení ženského hnutí, protože tu školu založila tehdy ještě Karolína Světlá, založili ji vlastně ženské aktivistky, které usilovaly nebo reagovaly na to, že tady nebyly možnosti žen se vzdělávat a získávat vlastně ekonomickou nezávislost dostatečně zajištěny ze strany státu. Takže najednou ten předmět má nějaký jiný význam. Jinak další předmět, který je takový můj oblíbený, jsou to jedny konkrétní boty. Jsou to boty Marie Rigdové Palacké, kterou my známe především asi jako manželku Františka Ladislava Riegera, dceru Františka Palackého, tedy ženskou osobu, která byla spojena se 2 významnými muži. Ty boty my můžeme vnímat jako takové jakoby klubko. My můžeme vlastně rozplétat různé významy a různé sociální vztahy, které jsou tady zastoupeny. Můžeme se ptát jednak na to, kam v těch botech Marie Rigdová Palacká chodila.
Já jsem se to opravdu snažila zjistit, šla jsem do těch pramenů a ukázalo se, že ona vlastně ve svých běžných botech, což byly tyto boty, chodila pěšky do chudých dělnických čtvrtí, kde vykonávala něco, co bychom dneska nazývali sociální prací. Takže my ty boty můžeme číst jako nějaký nástroj vlastně tehdy charitativní práce, vlastně předchůdce sociální práce. Můžeme vlastně pomocí těch bot jakoby sledovat i otázku vlastně třídní jakoby trajektorii města. To, jakým způsobem to město bylo třídně rozdělené. Ona vlastně vycházela z toho svého domu v centru Prahy, šla na Pohořelec, šla na Maniny a tak dále do těch dělnických čtvrtí. Stejně tak můžeme přemýšlet i nad tím, kdo ty boty, takže už to nejsou jenom boty manželky a matky, ale jsou to boty vlastně nějaké aktivistky, představitelky proženského aktivismu. Zároveň se můžeme ptát, kdo tyhle ty boty čistil. A vstupují nám tam do toho příběhu další osoby, například služebná Marie. Taky to byla Marie, my bohužel neznáme její příjmení, respektive bylo to několik Marií vlastně po sobě. Můžeme se taky ptát, kdo ty boty vyráběl. Tady narazíme právě na proces industrializace, ty boty jsou někde na pomezí, mezi tím jsme to zkoumali vlastně na pomezí mezi tou výrobou vlastně ševcovskou jakoby v dílně a tou tovární výrobou. To znamená, vyrobil to nějaký Švec a potom, ale zároveň tu počívku už vyrobili nějaké dělnice v továrně. Můžeme se zase potom ptát, jestli ty dělnice, které vyráběly tyhle ty boty, tak jestli mohly nosit podobné boty a tak dále. Takže vlastně můžeme si klást celou řadu různých otázek a skrze ty boty, jedny konkrétní, můžeme rozplétat sociální vztahy vlastně v nějakém jako obecnější rovině. Já bych možná, jestli můžu k těm botám, jo, boty a historický výzkum. My máme v tuto chvíli v Ústavu pro soudobé dějiny také projekt, který se zabývá vlastně transformací Zlína, Gottwaldova a Zlína a dějin obuvnického průmyslu. Vím, že kolegové Martin Jemelka a Ondřej Ševeček teď dokončují knížku o jakoby kulturních dějinách boty v 19. a 20. století a tam jde právě o tu výrobu mnohem víc, ne o ty konkrétní boty a konkrétní nositele, ale o pojem takzvaného životního cyklu výrobků, kde oni říkají, my se musíme dívat na ten kompletní cyklus, my musíme se jít ještě před tu výrobu, zjistit, jako odkud se brala ta surovina, v kterých obdobích, co to zase znamenalo ekonomicky, politicky, co jako přesně, kdo tu botu vyráběl, kdo ji nosil, jaký status ta bota znamenala a co se pak stalo jako tím zmasovněním výroby, co se stalo světovými válkami, jo, války jako ve vztahu k materialitě, konkrétní výroky, konkrétní knoflíky nebo nějaké jako úpony na oblečení a válka. Jo, to jsou všechno veliká témata. No a oni říkají, a my se musíme dívat zase i na ten konec. To znamená, kdo ty boty distribuuje, jak se prodávají, jak se kolem nich dělá propagace a kde ty boty po naší spotřebě končí. Jo, a tohle to je vlastně nějaký mnohem delší příběh a má podobně jako ten vystavený předmět, takhle inteligentně vystavený předmět, má mnohem víc stran a trochu víc nám říká o tom, že předměty mají opravdu tu stopu delší, než jsme obvykle zvyklí si představovat. Z toho, co obě zmiňujete, ty životní cykly věcí, nějaký jejich vznik nebo důvod vzniku, používání, pak získávání významu, dá se tedy na základě studia životopisu těch věcí odhalit něco zásadního o celé společnosti? Vy, Jitko, zmiňujete vlastně, že se dá vysledovat trošku historie ženského hnutí skrze osobní předmět, jako jsou boty. No jistě, obrovské vlastně jako hierarchické vztahy. Tam jde o to, když já jsem mluvila o tom, kdo tu botu vyrábí a kdo ji nosí, tak většinou je to přesně tak, že někdo, kdo se podílí na té výrobě, tak vlastně nikdy na ten předmět nedosáhne, protože tu máme obrovské socioekonomické nerovnosti, ale jsou to i prostorové přesuny. Tak víme dneska o tom rychlém oblečení, kde a za jakých podmínek se vyrábí a jak my ho tady pak jako někdo rychle koupí, rychle vyhodí. Jo, to a teda jako chápeme toho nějaké ekologické aspekty, ale hlavně jsou to tyhle ty veliké nerovnosti. Genderový výklad, který Jitka používá ve své práci, tak se také nabízí. Jo, existuje spousta předmětů, s kterými různě zacházejí ženy, aby tím muži získávali status. Proto určitě vymyslíš dobré historické příklady. Z toho tedy jenom vyplývá, že význam věci se může měnit i na základě toho, z jakého úhlu pohledu se na něj díváme. Přesně tak. A ještě k tomu se tyhle obsahy, které z těch různých úhlů získáme, se mění v čase.
A můžeme říct, že některé kulturní obsahy jsou vlastně velmi životaschopné, ale zároveň právě ten příklad světových válek nebo nějakých velkých objevů fosilních paliv, umělých hmot a tak dále může pak jako vlastně tu věc revolučně někam posunout. Když jste, Jitko, zmiňovala ty boty, vy jste je nějakým způsobem zkoumali opravdu i jejich použití, jak moc jsou opotřebované, třeba na základě čehož vám začínaly vyvstávat otázky, musela v nich chodit asi každý den a podobně? Ano, přesně tak to bylo. My jsme se na to dívali, asi pamatuju vlastně, jak jsme nad tím stáli v dílně s kolegyní kurátorkou, která má přesně tyhle ty boty vlastně v tom svém konkrétním fondu. Byli jsme tam s restaurátorkou a byla jsem tam já. A já jsem jim kladla tyhle ty všetečné otázky a právě restaurátorka tam zmiňovala vlastně, dívala se přesně na tyhle ty věci, ty boty byly velmi takové jako okopané, bychom řekli, zároveň byly několikrát podražené, takže víme, že v těch botech opravdu jako chodila mnoho let, že opravdu používala velmi intenzivně. Právě proto si jako můžeme, my samozřejmě nevíme, jestli v těchto těch konkrétních botech chodila tam a tam, ale můžeme vlastně předpokládat, že v těch botech vykonala skutečně mnoho cest. Takže a zároveň víme vlastně z dokladu, že ona chodila pěšky, chodila velmi ráda, velmi často chodila pěšky, takže ano, ty boty mají hodně za sebou a tohleto, to zapojení, vlastně ta spolupráce těch různých, jakoby i v muzeu, těch různých jakoby oborů, které každý může nabídnout něco jiného, je, myslím si, velmi důležité, abychom mohli rozkrýt ty jednotlivé vlastně součásti významu těch předmětů. A myslím si, že je důležité zároveň ty významy, tu proměnu, o které mluvila Adéla, jakoby v tom muzeu kodifikovat. To znamená vzít tu katalogizační kartu a v rámci toho tam doplnit ty údaje. Nemyslím si, že musíme ty věci nutně přepisovat. Respektive, pokud jde o významy předmětů, my jsme říkali, že jsou mnohovýznamové, některé ty významy jdou jakoby spolu dohromady, některé spolu jakoby bojují, ale velmi často je to tak, že ty věci vlastně se vzájemně doplňují. V té katalogizační kartě třeba u těch bot bylo napsáno Marie Rigdová Palecká, dcera Františka Paleckého, manželka Františka Ladislava Riegera. Jo? Takže tam jsou to skutečně jako ty boty té významné dcery a významné manželky a my tam můžeme doplnit, že zároveň to je nějaký nástroj, nebo můžeme to číst jako nějaký nástroj pro ženského aktivismu. Můžeme tam doplnit právě ty informace o tom, jak často ty boty mohly být asi používány a tak dále. A toto všechno vlastně vepsat do toho významu, do toho, jak je ten předmět vlastně v muzeu kodifikován. My máme v muzeu velmi často předměty, které někdo by mohl pokládat, a já jsem to taky tak dlouho vnímala, že jsou to vlastně nějaké jako předměty, které reprezentují pouze elity. Pokud je třeba o to 19. století, počátek 20. století, tak je to velmi často vlastně na první pohled jenom takový ten, nebo to i na druhý pohled ten národní příběh, jo? Že jsou to vlastně ty české národní elity. Na druhou stranu primárně muži. Zároveň vlastně, když ty předměty nasvítíme nějakým jiným způsobem, tak je můžeme vnímat i jako reprezentaci nějakých jiných subjektů, nějakých jakoby jiných procesů, které si s nimi třeba nespojíme vlastně úplně automaticky, protože to není běžné takovýmhle způsobem ty předměty jakoby klasicky popisovat, ale můžeme to udělat. Takže v rámci muzejní práce si myslím, že důležitá je jednak třeba kritika nějakých jako limitů muzejní sbírky, ale zároveň i tvorba. I to vlastně uvědomění si, v jaké jsem jakoby pozici, že mám nějakou možnost vlastně ty věci dále vlastně nějakým způsobem, to slovo přepisovat si myslím, že není, ano, může to vystihovat, to, co děláme, ale zároveň ty významy nějakým způsobem doplňovat a proměňovat. A mně právě připadá, že pak jde ještě o tu fázi toho vystavení, jo? Když mluvíme o té moci předmětu a moci toho výkladu, tak jde o to, jestli jako se řekne, tohle jsou boty manželky někoho, anebo jestli se tam vlastně hledá ten aktivní příběh. Jo? Tohle je naprosto jitčina specializace, vlastně ty předměty spojené s životem a aktivitou žen vynášet na světlo. Jo? Činit z nich součást těch běžných velkých výstav, kam se zatím nedostávali, protože tohle není dějiny ženského hnutí, takže prostě to nevystavíme. Jo, tak tohle to myslím, že je hrozně důležité to kurátorství a jako mocenské praktiky v něm obsažené. Zase šla by toho vyprávět krásná dlouhá historie, ale je to taky každodenní chléb našich muzejníků a muzejnic. Já bych to možná ještě doplnila, to vystavení, to je nesmírně důležité a zároveň já jsem se v rámci vlastně té svojí praxe jsem
si i uvědomila, protože výstava je jako velmi důležitá jakoby věc, zároveň je to věc, která nevždy člověk má možnost ovlivnit to, co se vystavuje a tak dále, jaké výstavy třeba vznikají, ale zároveň má i jiné možnosti, jakým způsobem ty věci může vynášet na světlo, třeba právě prostřednictvím publikační činnosti, nebo to může být prostřednictvím třeba nějakých workshopů. Velmi důležité jsou taky vzdělávací aktivity, třeba pro nějakou třídu, s tím, že i ve výstavách, expozicích, které už existují, je možné nasvítit nějakou jako jinou perspektivu. Zároveň je možné vlastně tam provést nějakou intervenci, která tam vnese něco nového. A je možné vlastně na chvíli vytáhnout z toho depozitáře na světlo i předměty, které třeba v těch výstavách nejsou. To je věc, která se moc nedělá, ale myslím si, že je velmi důležitá. Udělat třeba workshop, pozvat nějakou třídu, ať už do depozitáře nebo někam do nějaké místnosti a představit jim tam třeba ten jeden předmět a přemýšlet nad různými významy toho předmětu, anebo skrze ten předmět vlastně rozpletat ty dějiny. A posluchače zároveň zveme k četbě knížky Jitky Gilnerové Nepoddajné předměty. Ano, paní ředitelka mě přivedla právě na další otázku. Zmínila vaši knihu Jitko, Nepoddajné předměty, ve které vy právě vynášíte na světlo věci, které jsou spojené s nějakou historií ženského hnutí. Když byste měla zhodnotit aktuální sbírky Národního muzea, jak se jim daří mapovat právě historii feminismu? Jak si teď aktuálně stojí? Já už jsem částečně vlastně zmínila důležitou věc, že závisí z velké části na tom, jakým způsobem my ty předměty, které ve sbírce Národního muzea čteme. Já jsem se v té knížce jsem se snažila, je to takový jako work in progress, je to nějaký pokus o nějakou jako nedokonalou sbírku ženského hnutí, feministického aktivismu v rámci sbírky Národního muzea. A ta imaginární sbírka, nebo ta sbírka vlastně těch předmětů vznikala dvěma způsoby. Jednak to byla teda nějaká snaha číst jinak ty předměty, které už ve sbírce máme, a vedle toho to byla i vlastní sbírkotvorná činnost. To je něco, co my všichni kurátoři a kurátorky vlastně děláme, sbíráme předměty, jednak se snažíme teda zaplňovat nějaké ty díry, které jsou v těch sbírkách, a zároveň se snažíme i nějakým způsobem právě sbírat ty současné jevy. Já jsem kurátorkou Fondu politických transparentů. Do sbírky jsem vlastně v souvislosti s tím získala také řadu feministických transparentů, které se staly součástí právě této imaginární sbírky feministického aktivismu, která tímto způsobem vlastně kombinuje staré a nové. Kombinuje vlastně ty předměty z 19. století s tím současným proženským a feministickým aktivismem, s tím, že když se podíváme na to, co v té sbírce máme, tak velmi často, třeba právě z toho 19. století, tak velmi často jsou to předměty, které jsou spojeny vlastně s těmi známými osobnostmi, jako byly Eliška Krásnohorská, nebo třeba už zmiňovaná Marie Rigdová Palacká, nebo později i Františka Plamínková. Tady je důležité zmínit ještě vlastně, jak se ty předměty do muzea dostaly. V případě Marie Rigdové Palacké a vlastně těch mnoha předmětů, které my s ní máme spojených, tak to bylo díky tomu, že to byla vlastně manželka a dcera. A tam je důležité to přepisování. V případě Elišky Krásnohorské my třeba máme její bystu, která byla dlouho součástí vlastně panteonu Národního muzea. Máme i další předměty v oddělení starších českých dějin a ty se tam dostaly vlastně primárně ve spojení s Eliškou Krásnohorskou, ani ne tak jako propagátorkou nebo bojovnicí za ženské vzdělání, ale především s ní jako spisovatelkou, s ní jako libretistkou. A my zase můžeme nasvítit vlastně něco trošku tu jinou součást její osobnosti. Pokud je o Františku Plamínkovou, tak tady zase v tomto je zase důležitá, vlastně tady to zase ukazuje na nějakou jako důležitou věc, jakým způsobem vlastně se vytváří paměť. Nám darovala do sbírky její sestra Marie Winklářová vlastně velkou část pozůstalosti po Františce Plamínkové. Takže my máme předměty, jako je bysta Františky Plamínkové, máme taky její kompletní vlastně knihovnu, zhruba 700, nebo není to úplně kompletní knihovna, ale zhruba 700 knih, které ona měla v rukou, četla, nebo některé z nich třeba ani nečetla, a řadu dalších dokladů. Máme její archivní fond. A to díky tomu, že nějaká vlastně jiná žena považovala, nebo jiné ženy považovaly za důležité vlastně nám to do muzea darovat. To znamená vytvářet tu paměť. Takže zase je tady důležitá ta tvorba.
že někdo se rozhodne, že vlastně ty věci pokládá za natolik důležité, aby se staly součástí muzejní sbírky a nabídne to muzeu. Možná, Jitko, ještě pozvi posluchače taky na novou Plamínkovskou výstavu. Už víme, jak se bude jmenovat a kdy bude otevřená. To ještě přesně nevíme, ale výstava by měla být otevřená vlastně ke konci listopadu tohoto roku. Stále jsme ještě v tom roku výročí, 150. výročí narození Františky Plamínkové a proto jsme se v Národním muzeu rozhodli to výročí připomenout i vzhledem k tomu, že máme předměty, máme tu hmotnou kulturu, která Františku Plamínkovou reprezentuje, tak ji chceme připomenout jako významnou osobnost českých dějin. Ale bude to výstava složená vlastně z těch jejich předmětů, ano. Takže se tam taky bude možno posadit do té její knihovny. Ano, přesně tak. Ta knihovna tam vlastně bude celá, ta se teď nachází v procesu restaurování, v procesu přípravy, ta tam bude nejenom do její knihovny, ale budeme se snažit vlastně návštěvníky a návštěvnice nějakým způsobem vlastně dostat do světa Františky Plamínkové. Nebo samozřejmě vytváříme tady nějaký obraz, ale to, co je pro nás důležité, je vlastně umožnit jim, aby prostřednictvím těch materiálních dokladů oni sami měli možnost se s Plamínkovou setkat. Aby měli možnost zároveň, protože ona skutečně byla ženou činu. To je to, co opravdu vidíme při přípravě té výstavy, že to byla žena, která konala. A ta výstava je zároveň tak trochu výzvou, abychom konali s ní. To znamená, lidi tam budou mít možnost učit se s Plamínkovou, budou mít možnost bojovat s Plamínkovou za volební právo žen nebo za jiná práva, budou mít možnost s ní jít do politiky a řečnit za řečnickým pultíkem, cestovat s ní a přemýšlet nad tím, co vlastně ten její životní příběh může znamenat pro nás, pro každou a každého z nás. Když zůstaneme u ženského a feministického aktivismu, ale přesuneme se do současnosti, vy jste mluvila o transparentech z různých protestů a demonstrací. Mě ve vaší knize zaujaly takové netradiční předměty, ať už to byla vařečka nebo útěrka. Jak vlastně se z této obyčejné věci může stát právě aktivistický symbol? No to právě navazuje na to, o čem mluvila Adéla, o tom vlastně životním cyklu předmětu. Tady už jsme v té fázi, kdy ten předmět už tedy byl nějakým způsobem vyroben, už má nějakou formu a může se vlastně právě třeba z té vařečky, která původně byla v kuchyni, tak se může stát aktivistický předmět tím, že ho vezmeme ven, že ten předmět se dostane na ulici, ať už tak, jak je, to znamená jenom ta vařečka se dostane na ulici, stane se součástí demonstrace, a nebo i tím, že ho nějakým způsobem doplníme, že na něj třeba napíšeme nebudeme ticho, nějakou formou brikoláže. Tady vlastně ten předmět, už to, že ten předmět je, že se jmenuje vařečka a že má nějaký jakoby původní význam, je důležité pro to, co znamená potom na té ulici. Že ta vařečka na té ulici, vlastně ten její důvod, proč na té ulici vychází z toho původního významu. My máme třeba vlastně tu vařečku, o které vy jste mluvila, tak ta současná vařečka je z protestu proti omezování práva na interrupce na Slovensku. Tady v České republice probíhaly protesty, které se snažily ty slovenské protesty podporovat. A jeden z těch důvodů pravděpodobných, proč vařečka, byl i ten, že, nebo jeden z těch důvodů jasných, proč vařečka, byl i ten, že vařečka je jakýmsi symbolem péče. Je to symbol nějaké reproduktivní práce žen, je to symbol a je to zároveň jakýsi zdroj legitimity, vlastně hlasu žen. A zároveň to my vlastně můžeme vykonat jistou subverzi. To znamená, že my vlastně ten předmět můžeme využít jako nástroj protestu, ale vlastně navázat to na ten původní význam. Takže jakoby ta vařečka ten její původní význam se stává součástí vlastně té argumentace. Stává se vlastně jedním z těch důvodů, proč ta vařečka vlastně vyjde ven na ulici. Ještě bych chtěla zmínit vařečku v jednom kontextu. My jsme našli ve sbírce Muzea dělnického hnutí fotografii, která je tak jako jednoduše popsaná: ženy brání cihelnu proti stávkokazům. A ty ženy mají v ruce vařečky. Takže vidíme, že vařečka vlastně v tom veřejném prostoru není nic nového, ale že už tady byla vlastně ve 20. letech 20. století, že už měly ženy vařečku vlastně na ulici. A můžeme se ptát, proč zrovna vařečku. Ten důvod pravděpodobně mohl být ten, že to byla jedna z věcí, které byly nejvíc po ruce, ale zároveň tam je nějaká symbolika.
Jo, ty ženy byly tedy ty, které pečují, ty, které vyrábějí ty pokrmy pomocí vařečky a zároveň byly i ty, které pomocí vařečky vlastně dávají najevo nějakou jako svoji vlastně sílu. Jsou to ty, které vlastně třeba občas naplácají dětem vařečkou, tak dále. Je to nějaký jakoby zdroj síly. Takže máme tady vlastně vařečku v kuchyni, vařečku na ulici a potom vařečku v muzeu. To je vlastně nějaká další fáze toho celého procesu, kdy ta vařečka se vlastně stává předmětem, sbírkovým předmětem. Nějakým jako dědictvím, které my chceme uchovat. A teď je otázka, jak to dědictví my vlastně popíšeme. Jestli my ji zapíšeme do sbírky jako tu vařečku v kuchyni, nebo popíšeme ten příběh celý. Když pak tento předmět, ať už je to vařečka, útěrka nebo cokoliv jiného, co si třeba prvoplánově spojíme s něčím jiným, když pak opustí tedy prostředí, kterému dá nový význam, dostane se do sbírky muzea nebo do rukou historiků, kteří ho začnou zkoumat. Je pak tedy na vás, na odbornících, abyste vysvětlili veřejnosti ten jeho nově získaný význam? Tak tomuhle se v historickém výzkumu říká kontextualizace. Jo, právě proto, že ty věci prostě mohou znamenat něco úplně jiného a lze je taky úplně špatně pochopit. To je podstata historické analýzy a pro nás je v některých případech to snazší, v některých případech nám pomáhá to, že tohleto využívání vařečky jako protestního symbolu je prostě nějaká citace dřívějších aktivistických situací a tak dále a někdy tomu vlastně neporozumíme, nebo někdy nám to zase vlastně jako unikne analyticky, že jsme si vlastně dosud, teď existují nové knížky Mitchellova Carbon Democracy, jo, jakože vlastně si jako nevztahujeme to ropné jádro světa, nebo jak to říct, tak neschápeme, že různé války vzniknou kvůli surovinám. Kolem nás se teď dějí velké surovinové díly, které rozhodují jako další vyústění války na Ukrajině a tak dále, ale nevšimneme si, jak moc se to možná vztahuje opravdu k našemu uspořádání. Jo? Tady to, že vzniká moderní demokracie ve stejné době, kdy se ta fosilní paliva berou z oblastí, u nichž nevadí, že jsou to diktatury, tak to je prostě nějaký velký historický poznatek, který nás zasáhl nepřipravené. A jde o to, abychom tu stopu materiality vlastně sledovali mnohem důsledněji a nečetli jenom nějaká prohlášení. Tohle je ta výzva, před kterou stojí náš obor. Takže je důležité na tu materialitu nahlížet i z hlediska třeba nějaké klimatické krize. Vy už jste mluvila o udržitelnosti na začátku podcastu, takže i to je teď pro vás nějaká výzva to více popularizovat. Naprosto, protože my vlastně ve chvíli, kdy se trochu hlouběji soustředíme na různé historické případy a procesy, tak vlastně také nějak lépe rozumíme tomu, co se děje kolem nás. To znamená migrace způsobené nedostatkem vody v některých oblastech nebo nesnesitelným podnebím, no, počasím je zkrátka něco, co se samozřejmě historicky už stalo a my můžeme trochu odhadovat, jak velká zhroucení systému to způsobí. Ne. A zrovna tak reakce na to, ta jako, jak to říct, všeobecná reakce, různá postmateriální hnutí, to znamená to, že lidé mladších generací létají mnohem méně letadlem nebo jsou mnohem častěji vegetariánky. Jo, to je taky, je to nějaká prostě reakce na současnou klimatickou změnu, ale je to také něco, co jsme v dějinách už poznali. Prostě takhle přesně společnosti se různě od materiality nebo na ní nějak reagují a nově se k ní vztahují. Kdybyste měli vybrat jednu věc z dneška, asi to je těžká otázka, ale třeba první, co vás napadne, která by měla být uchována pro budoucí generace, definovala by vlastně tu současnou dobu, tak co by to bylo a proč? Profesionální deformace mi velí nějaká pěkná knížka o materialitě, která bude ohmataná čtenáři a bude jasné, že z ní vyplývá nějaký náš současný vztah k věcem a surovinám. Na tomhletom se ukazuje právě to, že ten problém té dokumentace současnosti nebo té vlastně muzealizace současnosti a to, že my vlastně od té současnosti nemáme odstup. Zároveň my jsme v ní vlastně ponoření, zároveň ve chvíli, kdy už od ní odstup máme, tak zpravidla tak už potom nejsou ty předměty. Ale zároveň vlastně
i když ať už od ní máme nebo nemáme odstup, tak velkou roli hrají vlastně hodnoty. Je to vždycky nějaké normativní rozhodnutí, co a proč by vlastně mělo být třeba uchováno v muzeu, jako té instituci, která má vlastně reprezentovat to dědictví. Takže já si asi samozřejmě člověka napadnou takové věci na první dobrou, jako mobil třeba, ale myslím si, že je to jakoby velmi zjednodušený pohled. Ten mobil je moc dobrý příklad, protože ty si samozřejmě sbírají jako typy mobilů, ty určitě k vystavení budou, ale možná ten lístek, který ráno nechá člověk na stole ještě spícím členům domácnosti a říká, už jsem musela jít zalej zahradu, jo, tak možná, že tohle je to, co by byl pak opravdu ten poklad toho, jak lidé žili, jak komunikovali, jaký byl papír a že ještě existovalo ruční písmo. Tak hostkami této epizody byly ředitelka Ústavu pro soudobé dějiny Akademie věd České republiky Adéla Gjuričová a kurátorka Národního muzea z oddělení novodobých českých dějin Jitka Gelnarová. Moc děkuji oběma, že jste přijali naše pozvání. Moc za ně děkujeme. Ano, děkujeme za pozvání. A vám, posluchači, děkujeme, že jste nás doposlouchali až sem a budeme se těšit u příští epizody. Naslyšenou příště.